Pěkné odpoledne. Já se jmenuji Matěj Strnad, byl jsem pozván Martou Svobodovou z 14 deníku A2, abych moderoval následující část konference, to sice vše diskuzní pořád a setkání nad kulturou na internetu, anebo já bych to ještě trošku modifikoval, mluvím nejenom o kultuře na internetu, ale i o internetové kultuře jako takové. A teď stručně představím hosty, kteří přednesou každý poměrně odlišný příspěvek k věci a pak se přesuneme do nějaké debaty, tak bychom třeba nejpozději před 19:00 skončili, aby ti z vás, kteří se chtějí účastnit toho již avizovaného setkání od 19:00 na Novotného lávce, tak aby měli tu příležitost. První bude mluvit Martina Koječková, která se zaměří na internetové umění, nebo dneska postinternetové umění, aby jsme byli přesní, dřív se tomu říkalo net art, to, co uvidíme, asi nebude net art, to už jsou, řekněme, subžánry a subkategorie toho, co můžeme označit jako umění na internetu. Potom bude mluvit Mikuláš Ferenčík, pirátské strany, který představí koncept copyrightu a hlavně Creative Commons, které už z názvu napovídá, jsou jakousi ozvěnou toho, o čem jsme tady dnes vyslechli jednotlivé příspěvky. A potom poprosím o krátký příspěvek do Karla Veselého a Emila Filmu, to se stává často. Já jsme se tady bavili o tom výkladu, tak mi to padlo. Karel Veselý bude mluvit o hudbě na internetu, respektive vlivu otázky problematiky sdílení, vlivu sdílení na hudbu a hudební průmysl, když bych si vlastně přál, abychom od toho průmyslu a i problému copyrightu trochu právě směřovali spíš k tomu slovu kultura. A stejně tak Kamila poprosím o příspěvek k tématu filmu, kinematografie a vlivu na film a kinematografii právě co se týče kultury sdílení a nejenom stahování, což bych chtěl, vlastně uzavřít ten svůj krátký úvod a představení, a to sice, že problematika sdílení a stahování se velmi často, bohužel, není to pro dobré věci, se redukuje právě na ten aspekt pirátství, což je, řekněme, asi ta nejjednodušší a nejsnažší zkratka toho, co ta možnost komunálního, nebo ať už kreativně, nebo nekreativně komunálního nabízí. Když bych vlastně nerad, to jsme tak si nějak ujasňovali před začátkem tohoto panelu, abychom dleli jenom toho až téměř pasivního konzumního přístupu k tomu, co téma Commons a internet skýtá. Tudíž o pirátství a stahování jako takové asi bude řeč, ale rád bych, kdybychom se potom v té následné diskuzi posunuli spíše než k tomu stahování, jakožto konzumní aktivitě, k tomu sdílení, co by pro aktivní činnosti na poli tady toho fenoménu. A poslední věc, vlastně, kterou jsem chtěl dodat, když se Lukáš ptal na závěr toho druhého bloku, jestli hosté chtějí mít nějaké poslední slovo k tomu, co dělat. A padaly tady různé návrhy, co se týče té naší denní praxe, co dělat. A tak já bych vlastně tím chtěl otevřít jako to ne závěrečné slovo druhé části, ale první slovo, otevírací slovo třetí části. A to je jenom taková krátké doplnění tady ke všem těm možným strategiím a taktikám, jak budovat Commons, jak pracovat na ideje Commons, vedle Gerala Gardeningu, street artu, sebeorganizace v různých odvětvích života, ať už osobního nebo veřejného. Je to tak jednoduchá věc, nebo řeknu, dneska tak jednoduchá věc, jako je používání otevřeného a svobodného softwaru, což jsem chtěl dodat k těm jednoduchým metodám, kterými můžeme svojí životní prací přispět k postupnému etablování a tomu, čemu se tady už říkalo prefigurativní politika, když měnit svět k obrazu svému.